nohami. Lipká zelená mezi horami. Lipká zelená zabili Janka, Janíčka, Janka, město jelenia. Zabili Janka, Janíčka, Janka, město jelenia. Super koncert. My jsme pak domluvený, že všetně podepíšem tu smlouvu s firmou a když vlastně potom ale někdo pustil televizi a tam zrovna šel ten dokument o Jarkovi. No tohle je Jarek. Tak málo mám krve, tak málo mám krve. Jaromír Nohavica si vždy udržoval pověst tajemného muže, který k lidem promlouvá pomocí svých písní. Tak málo mám krve. Ale jsou jeho písně skutečně jeho? Tak málo mám krve a ještě mi teče. V šokujícím materiálu holandského dokumentaristy Jana Holmana sám Nohavica přiznává, že některé skladby, které vydával za vlastní, nesložil on. Kdo zdvihne můj štít? Nenapsal jsem žádné písně, nemám vlastně nic. Jsem vlastně starý vyřízený chlap. Otázkou zůstává, čí písně tedy posloucháme? Mají jiného autora? A když ano, kdo jim je? Odkud Nohavica čerpal nebo komu ukradl melodie, které si už 20 let zpívá celý český národ? Them is used material, I should, you know. They let it look like he never wrote any song by himself. The only thing I knew that I messed up the whole thing, you know. No, když to odvysílali, tak za nama začali chodit lidi a začali se ptát. Fakt je ten Nohavica už takhle vyřízený, fakt prostě krade písničky. My jsme říkali, hele, to je ale úplně jinak, jako tomu nevěřte. Mě hrozně šokovalo, jak vlastně ty lidi tomu věřili. Největší problém byl v tom, že vlastně o Jarkovi nikdo nic nevěděl, že jo? Takže když pak někdo řekl nějakou lež, tak tomu všichni uvěřili. Jak mi tak docházejí síly, já pod jazykem cítím sílu, víru, ztrácím víru a to mě míchá. Minomety reflektorů střílí se malým terčem na bitevním poli, kde kdo mě skolí a to mě bolí, u srdce píchá. Rána jsou smutnější než večer, z rozbitého nosu krev mi teče. Na čísle 56109 nikdo to nebere. Rána jsou smutnější než večer, na hrachu klečet, klečet, klečet. Opustil mě můj děd vševěd a zas je úterek. Jak se ti vede? No někdy fajn a někdy je to v háji. Dva pozoulisti z vesnické kutálky pod okny mi hrají. Já jsem si vždycky tak trochu myslel, že Jarek to pití jenom předstíral, aby byl zajímavý, ale pak Karel volal, že Jarek je v léčebně, tak jsem se lekl. Nenapadlo mě, že tam není jako pacient. Sto necízi galubov.
Ček, stoně to nidění noč, je obíleký družoček. Guys used to come and visit me and encourage me with the treatment. And then again, this Karel Plihal, you know, he started to like the place so much that we had to carry him out again, like in the old days, you know. Pojď, Karle. Já přijdu. No pojď už. Karle, pojď. Se ještě chvilku posedím a přijdu. Já už nikam nepůjde. No pojď. No jo. Karle.